Ahoj, hello, salut. Jak se řekne ahoj polsky? Cześć. Cześć. Minulý týden jsme řešili důležitou otázku. Taký pes je tohle? To je želva. Cože? Ne, pardon, já nevím, co se děje. Ten multiverze Fortniteu se úplně vymkl kontrole. Je to kotě v botě? Ne, to je želva v krunýři. A dost, ta otázka nebyla o koťatech. Teda, o želvách. Já jsem úplně zmatený. Mamo. Hledali jsme domov, kde bude naše nová keří lokace. To byla ta otázka. A my na ní našli odpověď. Dnes si zahrajeme jenom s Lutem z nové lokace, abychom potvrdili, že opravdu stojí za to. Celou vám ji raději označím zeleně, abyste přesně věděli, kam můžeme a kam nemůžeme chodit, abyste mě mohli kontrolovat. Takže začínáme u keříku, potom se vyjedeme dolů k soše, kde se nachází dvě čestky a nějaké spony. Potom je tady superní strom s čestkou, to také patří do keří lokace. No a potom se samozřejmě vydáváme k zakopaným čestkám. Moment, dejte mi vteřinku, musím se otočit, to chvilku trvá. Tak dobrý, jsme u zakopaných čestek, výborně. Došli jsme sem a tím by to mělo končit. Ale díky komentářům máme nové informace. Zjistil jsem totiž, že keří lokace je nakonec ještě lepší, než jsem si původně myslel. Protože kousíček tady od našich zakopaných čestek se nachází ještě trezor se special čestkou a riftem. Takže ten jsem do keří lokace přidal taky. Bude nám ale tohle stačit na úspěch v celé hře? Musíme zjistit. Jo a by the way, kdybych náhodou našel klíč, tak ho můžu použít, ale pouze na jednom místě, které se nachází. Pořádně si tu čestku zvětšíme, aby odpovídala klíči. Tak, na tuhle čestku ho použít můžu. Cvak. Tak jo, pravidla známe. Pojďte mi všichni placák. Já čekám. Paráda! To byl fajný placák, paráda. Přátel Epic Games mi poslal Havrana. Nekůl, co? Ne, ve skutečnosti mi poslal dvě nové krasavice ze světa Zaklínače. Takže si v dnešním videu zahrajeme za Yennefer a za Ciri. Ciri, Ciri, je to Cirilla, takže asi... Ciri. Ciri, pokud to říkám špatně, moc se omlouvám, OK? A teďka máme důležitější věci na práci. Keří lokace nám nabídla pouze světlici tady nahoře, ale nevadí. Protože tady, přátelé, dole na nás čeká Heal, potom socha s úžasnýma dvěma čestkama, doslova tady na vás prší loot. Absolutní nádhera. Pro boomerang se když tak můžu vrátit, ale v tuhle chvíli ani nemám místo. Lamba! A hráč? OK, tak jo, pojďme na to, bejku. God, jeho nejde vidět. Aha, on byl odbahn. Mám tě. Kdyby se mi podařilo ho zatáhnout do keří lokace, tak jsem mohl tu zbraň actually hrát, ale ripno. Dámy a pánové, keří lokace pro nás nachystala i lamu, tak to je úplně neuvěřitelný, ale... Sakra, snad jsi jinu zabít, ale... Oh, stihl jsem to, dobrý. Tak to je velice nečekaný začátek tohle. Zpátky na naši trasu. Tady je ten cool strom, o kterém jsem mluvil. S čestkou. Tak je keří lokace, konečně máme brokovnici, výborně. Od dolů. Oh, hráč. Překvápko. Dar. Dobrý. Je tady živo hnedka od začátku, přátelé. Tady u čestek si nad sebe vždycky postavím alespoň nějaké krytí. Jo, protože nahoře rozhodně může být hráč 100%. Tak, moment pravdy. OK. Modrý flapjack beru rozhodně. Snajpera bych se taky mohl nechat. SMGčko a jeden healos. No kde jaký zázrak to není, ale ještě nekončíme. Pamatujte, že tady na nás totiž čeká ještě speciální chrám. Musíme otevřít dveře. Op, to byl ten rift. 50% šance a já ji samozřejmě trefil. Tak tohle je správná socha. By the way, u tohohle místa je i vyloženě keřík. Takže to je maximálně keří lokace. God čestka, pojď mi. Sniper. OK. Ty mě přijde, že se tam pořád padají snipery. Jinak healy můžu hrát odkudkoliv. Tak a teďka to nejlepší ze všeho, že jo? Už víme, která socha riftuje, takže se hnedka můžeme teleportovat a jít hledat hráče. A už jednoho vidím. Hnedka takhle rychle. To je více lidí. Počkej, ne, on mě vyžere, dobrý. Teďka hlavně nezapomenout, že nemůžu brát z nikoho zbraně. To je ta nejdůležitější věc asi. 4 killy, to není špatný, akční hra od začátku. Oh, basketbalista, kámo. Ten se tak často nevidí. Máme slurpíky a jdeme na basketbalistu. Au. Je tady kotel lidí, jsme obklíčení. Ok, to není úplně cool. Tohle bych měl snipnout, ale... Jo, mám ho, musím vypušnout. Nenajdeš. Dobrý. Ahle, našel jsem basketbalistu. Nice. Co se to děje? Přátelé? Našli jsme defaulta basketbalistu nebo mě trolí? A! Ty jo, teďka mi překvapil docela. Už kolem to tady hoří. A! Get ready to run.
Hey, jsme friends, já tě zabít nechci, kámo. Are you serious, my brother? Umřel na zónu. Umřel mi můj basketbalový kámoš. Ten byl tak super, ale asi bych si měl dát slurpoša. Brzy potkáme lepší hráče. Já se na to! Jak se mi tohle povedlo? Proč se nestavilo? No to bylo moc daleko, no ty buildy. Dobře jsem to postavil, tu podlahu. Chci jen říct, že tahle smrt nemá nic společného s lootem. Skeří lokace, OK? Tohle je jenom prostě moje elko. Druhý pokus, jenom se mi hrálo špatně za tu Vandenbergskou čarodějnicu, ale za banánovou cedulu to určitě bude lepší. Někdo tady padá s náma tentokrát? Nebezpečí? Kde? Actually, OK. To se mi ještě nestalo tohle. Já nevím, jestli mám jít vyřídit nebo ne. Asi jo? Jo, ten by nás mohl hodně otravovat. Už je asi pozdě. Seda, panečku! Jo. Modrý flapjack na začátek, výborně. Jdeme úplně maximální turbo speed looting, jo? Žádný zdržování, jako tu první hru. S lamama a hráčema. Yes, máme klíč! Dokonce Havok. Sice šedá, ale je to Havok. Beru si i Boomerangos, květiny a nemůže chybět ani SMGčko. Během krátké chvíle máme skoro full shield a super zbraně. Šestka tady tentokrát není, ale máme alespoň krásný rozhled na tady tuhle lokaci. Můžeme se podívat, jestli tady někdo je nebo není. Zdá se to být bezpečné, takže můžeme pokračovat. Myslím si, že je dobrý cestou natěžit tady tenhle shooter a i tenhle strom. On dává strašně moc surovin, dívejte. 60 surek z jednoho stromu. Ono to je důležitý kvůli tomu, cestou se vezmu kytičku, že tady nad sebe rozhodně musíte prostě postavit. Jo, jakože fakt 100%. Tři čestky na jednom místě takhle easy jsou sice super, ale rozumíte, nestojí za to kvůli ním umřít. No, kvůli těmhle rozhodně ne, kde nám dávají jenom termální snipery. Actually se zahraju boomerang, ať je nějaká změna. Nebo, počkej, tohle zní líp, kámo. Rukavice neviditelnosti zní daleko líp. Ty sochy jsou náhodný, by the way, každou hru budou jinak, jo, takže... Jsem velice lucky dneska. Ale nevadí, čestka nám to na... A čestka nám zase dala hybinu, co? Zajímavý. Teď co, já to zahraju takhle. A nesmíte zapomenout na jednu důležitou věc. A to je, že máme i klíč z keří lokace. OK, vezmu si tohle, ale... No, jako, nejsem z toho úplně nadšený z téhle výměny. Nevšímej si mě, týpečku, já jsem jenom... Seš vůl. Všimu se. Let's go! Byl tam. Let's go! Je hnedka další střelba, tak se mi to líbí. Jules, já tě vidím. Kámo, to je hauzák. Jak se tomu sniperu vyhrát? Tyjo, tady někdo nade mnou ještě. Moment. Nenašel jsem ho, ale Jules tam pořád je. Dokonce jeden raptorovi. Co to je tam, tyjo? Jak se na mě na vteřinu podívala prý. Tam možná někdo je. Přilítlo jí to. Gočeska se tady plave jen tak na lodičce. A nemůžu hrát. Ale neviditelnost mi to vynahradí. Tady totiž někdo je. A tady je na bláto. Překvápko! Ty krásu, přesně jsem si to načasoval, když do něj šel ten druhý týpek. Chill. No, ubráno. Zatím si na loot skeří lokace vůbec nemůžu stěžovat, je to slušný. Hráč. Počkej, no, moment, moc hráčů. Dělám si tady východ. A sledujte, jo. Nikdo, kdo na mě třeba teďka míří, nevidí, že odcházím. A to je se střílí, jo, to je on. Nehybej se, snažím se tě trefit. Yes. Já jsem tady, z nás ten lepší sniper, baby. Chytej ho tam, holka moje, chytej ho tam mezi oči toho. Asi tuhle písničku dokončovat raději nebudu. Napadají mě jenom zprostý věci. Chci to slyšet. Já tady mám možná u sebe neviditelného typka. Jo, někdo tady byl. Musím rozhodně hrát naplno teďka. Já ji nevidím, kámo, to je trošku blbý. Dobrý. Víte co, já radši nehodím neviditelnost, popravdě. Musím se s tadyma bezpečně dostat. Asi se chvilku počiluju v keříku, popravdě. Než bude nová zóna. A potom, boom. OK, zóna vychází actually ven. Až někde k Megacity. Oh my god, to byl docela divočák. Ači tady někdo zemřel. A už chce taky snipit? Co tam dělá? Trošičku mu ubereme, aspoň malinko. Dobrý. Další velice agresivní hráč, ale tentokrát, on neumřít, měl pro nás i slurpíka. Nech mě dát si slurpíka, chill. Taky má sniper, opatrně.
Tohle by mohla být naše zhouba. OK. A já mám už lidi v zádech. Kámo, já udělám něco, co možná nebude čekat, jo, sledujte. A sakra, musíme do zóny. Tak nic. Lov neúspěšný. O, dobrý den. Máme tam dva seklé hráče. Jo. To jsou poslední. Oni musí jít prostě. Bum. Jeden. 33. Look at this dude. Stromy skvět. Á, bože. Já miluju stromy ve Fortnite. No. A lagy. To je úplně, to jsou úplně moje dvě nejoblíbenější věci takhle na konci hry. Tak měl by tady být ještě ten jeden hráč někde schovaný. Jo, tady je nade mnou. Já umřu, kámo, na lagy. Tohle je průser. Asi jolo, co dělá? Dobrý, padává mi internet. Ale i tak se mi podařilo potvrdit vám, že Keří lokace nabízí ten nejšťavnatější, nejluxusnější loot, který vám stačí, přátelé, na vyhrání hry. Naše dnešní mise je tedy opět úspěšná. Vyzkoušejte si Keří lokaci, pokud jste neviděli minulé video, tak to určitě napravte, stojí za to. A my se uvidíme zase příště. Čauko!